Fakulta chemicko-technologická má za sebou už dlouhou historii. Fakulta navázala na Vysokou školu chemicko-technologickou, která byla založena v Pardubicích v roce 1950. Vznikla proto, protože po druhé světové válce byl nedostatek chemiků a techniků a v tehdejší době byla jenom jedna chemická škola, to byla Vysoká škola chemicko-technologická v Praze. A Pardubice jako město chemie si vytvořilo tedy díky také zázemí syntézie a výzkumného ústavu organických syntéz, kde bylo velké množství odborníků, pozdějších profesorů, si vytvořilo vlastní vysokou školu a vychovávalo pro místní chemický průmysl odborníky, ale také pro jižní, severní Moravu a pro tu část republiky směrem na východ. Chemicko-technologická fakulta funguje přes neuvěřitelných 60 let a za tu dobu si vydobila přední místo mezi fakultami po celé České republice. Naše fakulta dnes stojí v žebříčku hodnocení vědeckých výstupů na jednom z předních míst. My zaujímáme v porovnání tedy s ostatními fakultami, ať už to jsou fakulty technického nebo i přírodovědného, humanitního zaměření, ale také v porovnání s Akademií věd 12. místo v republice, a to je v podstatě nějaké 12. místo asi z 580 hodnocených vědeckých institucí v naší republice, takže my jsme v podstatě špičkoví v některých oblastech, nejenom v rámci republiky, ale v podstatě celosvětové měřítku. Studenti si tak mohou vybrat z mnoha oborů, jako je například analytická chemie, anorganická chemie, chemické inženýrství, poligrafie i teorie a technologie výbušnin. Samotná výuka pak jde s nejnovějšími trendy. V laboratořích a na vědeckých pracovištích tak každý den doslova vznikají zázraky. K ještě lepším výkonům a pohodlnějšímu zázemí mají studenti k dispozici moderní areál samotné fakulty, který byl otevřen na podzim roku 2008 a budova získala dokonce ocenění Grand Prix architektů. My se zaměřujeme na kvalitní vzdělávání. Kvalitní vzdělávání od nás neodejde nikdo, kdo by nebyl vzdělán podle našich vnitřních pravidel a vnitřního přesvědčení. Ono o tom také svědčí to, že u nás tedy úspěšně končí v podstatě asi 1/3 těch, kteří nastupují ke studiu. Naše fakulta je špičková v materiálovém výzkumu. Zkoumají se tady materiály pro optoelektroniku, polovodiče, zkoumají se tady inhibitory koroze, zkoumají se tady skelné materiály a stavební suroviny. A ta chemie, to už není jenom ta chemie, jak si laici představují, že někde v kotli něco bublá, vaří se to a smrdí to, ale jsou to i materiály, o kterých nepřemýšlí jako o materiálu chemickém. Mobil je v podstatě založen na chemických reakcích, které probíhají při tom přenosu toho hovoru, takže materiálový výzkum je u nás stěžejní. Studenti ale netráví svůj čas jenom v učebnách a laboratořích. Mají totiž možnost zapojit se do mnoha projektů. Ty studenti jsou zapojováni už od poměrně nízkých ročníků do řešení těch projektů a ty diplomové práce, které řeší, to jsou vesměs projekty, které řeší ty jednotlivá pracoviště naší fakulty, takže studenti pracují na unikátních projektech, ať to jsou projekty grantové agentury České republiky, technologické agentury České republiky, ale i evropské projekty. Rozhodl jsem se pro Univerzitu Pardubice právě proto, že už na střední škole jsem docházel do zdejších laboratoří, nejdříve do společné laboratoře chemie pevných látek a později na Ústav aplikované fyziky a matematiky k docentu Česmíru Drašerovi, kde jsem dělal vědeckou činnost a protože jsem chtěl v ní pokračovat, tak jsem se rozhodl studovat zde. Důvodem je, že Fakulta chemicko-technologická je v České republice opravdu vyhlášená svou kvalitou, takže pro mě to byla jasná volba. Studium zatím splnilo všechna má očekávání, velmi mě baví, přineslo mi spoustu nových informací a úžasný rozhled a utvrdila jsem se v tom, že jsem se vybrala dobře.
Díky úzké specializaci pak absolventi fakulty navíc nemají problém s nedostatkem nabídek k zaměstnání. Naši absolventi mají téměř 100% uplatnitelnost praxe, je po nich poptávka. Ono je také vidět, že podniky se snaží i v rámci třeba těch promocí, které dneska probíhaly, již vytipovávat ty velice dobré studenty, aby je zaměstnali. A můžu říct, že ty absolventi jsou velice dobře i finančně ohodnocení a zastávají poměrně vysoká místa.